A tady kem pod schodama. Ježi, já minul. Ne! Já ho minul! Kde je? Ty k***te! Ty k***te, no tak to je zase over. Editni to. Musíš to editnout, ty k***te. To je dosíko. Já jsem mluvná prostě. Persi, proč já vkáš? Odmutni se. Náš tak se p***jte všichni. Ředitel Epic Games, Donald Mustard. Máš pet? Nemám. Máš pet? Davika, nemám. A vpravo letí, vlevo letí, letí, letí. Tady, to je zatím strama. Sraček. Vrska. Ale tam není zóna, do p***. Není, no, ale docela bovnech. To je jeb, to je bovnech. Mě dali reboot. No, tak tak. Fight. Kam jako ta zóna je fakt bovnech. Já vím. Oni vezmou auto a vím jak pojedou. Já hodím čele splash. Počkej. Však já hopil na grinda. Jedou. A co dělaj? Nevím. Já jsem ale nemohl 62. Říkám, oni to bylo objíždět bez tak ty p***. Ne, jedou. Mně to jde nábo, já to mrdám. Cracklay, bye. Naok. Jsme zabali v té zóně, no i stejně budou mít hovno. Jde to ještě dát. Dobrý, proto si jdu. To má. Nevím. Pet. No, to není pet, aha. A to je base. Ty kurva, vyhoď to! Posral, ne? Kamo, dobrý, tak už radši nejde to vůbec. To je p***a. Ano, jsem moc tam zmrdeka. 37, ježi, oni mají ty s***čky taky, ding. A za 4. Kamo, doufám, že mě nevidí hlavu. Jedou. Jede už. To auto by mělo být jako docela low. Ano. Nasadni. Nasadám Scaler Challenge. Jo? Mám zrobit Scaler Challenge? Jako mám dropnout tanko. Počkej, to jsou oni. To je daleko jsou. Mám to tohle. 37. Co se dělají? Oni prostě boxujou. To neprojedeš. To je rozmrdaná. O! No, tak, no. Má. Chce bajt, dát. Nice. Uni. Kámo, to je to tam viděl. Bacha, zara. A brk, to je volnek. Sto, jenom chci ten boxu, dát. Vraž. Prajn dat. Ty p***a, připletli se mi tam. Dvířka. Nezabil toho prvního. Skunda. To je dole. Máš to zlatý. Počkej, ty máš zlatý. Jo. Ty. Skoro nevím, ještě držel. A ještě violet. Já zdám dál, podle mě chceš tuhle permu. Čau, kaše. Nevím, biga. Ček tam byl? Nebo to nebyl. To chci říct, že nikdo z nich neměl jeden big, jo? No. Tak to asi p***. Ne, banda, že? Je. 37, ne, kam, jak to nebyla hlava prostě, 37 znova. To je rozdělný ta zbraň.
Vadí, když střílíš random, tak toho trefíš víc, než když stojí do p***y. Tak rychle podkopal. Zigam. Než on je od srdek. Ty p***o. Tak to je extra malé. Toxic step, bro. Kamo mají, jedu no. Halo, mě nejdou stavět zdi? Co zas bylo? Prostě držím kvačka, jdeme, na nic to nedělá. Kamo ještě, že je třetí, ale... Nemáš u sebe někde? No, můžu mrt... To nefunguje. Cracklight. Už taková no. Mrka, kámo. Hej, ale oni tady z toho teda ještě, že je třetí, perci. Nevím kde jako. Nula hopy bylo, nula sabu. Halo, přebí? Kam to jak lidi hrajou, tam ty kundy. Fight, no to je fight. 30 fight, 80 fight už. Ale to bylo to sala. Tak jako to je last real, no ty ti před nama. To je ta škoda. Kamo, mě přeš, to je totálně random ta p***čka. Máš biga? No mám, no. Tak mi ho hoď. Ty p***čka. Dělej. Kamo. Aha, já nejsou v zóně, máš pet? No. No tak jako já peru, no. No tak... Já jsem kundě, jsem kundat. Však zněl pet, ty k***a. A já tam byl ten free, že jo? Mám jedno boosta. Já jdu build fightit. Tak najdu. Pojď dolů, pojď ke mně. A tam mám boxe. Jako já nemusím až dolů, já jsem na... Já musím vyběhnout a mám pump jednoho. Aha, já nejsem na nic zóně, hm? Mám matky, často řejmě. Drž to hlavně. Drž to... Dobrá. Full box! Dead. Back up. Na boxe jsem ho. Nevadí. No hej. Yes. Ty kunda stojí. Edit! On dropnul. Stop. Med. Teda. Stop. Teda. Med. Med rod. Tam bylo z***y.